맛있을 거. Ale natáčí jako i všechno, jo? Ne, ne, že tam budou koho vyšetřovat, to budeš natáčet. Dneska natáčí rozečí, jo? Jak běhá. Já nechci, děkuju. Opravdu. Poslouchám. Jak jsme přidávali, bralo se toho, všechno tam je.
Hodně. Nema bod. Thank you.
Komu se jako smějete? Zase ty Slavka na vám volat. Jak vy to děláte? To je jak za mladý, tak i vnoučata, hestry. To může toto, tady nějaký. No zase schovala svoj tady. Už je tady kamera. Abych nebyl v televizi.
Thank you.
To je 3000 na tribuně. Já to ještě nevíral. Oh.
Oh, you're not.
Kamera, klapka. Klapka. Takina. Ora!
Ya, ya, ya.
Thank you.
auta! Já bych potřebovala, prosím, utřít ten stativ, ať tam můžu nasadit tu kameru. Utřít ten stativ, abych tam mohla nasadit tu kameru. Já jsem spal, vole, mě ráno vyrvali, vole, z hudu, vole. Tak, co to je pičo, díky. Mě dneska ráno, vole. Včera. Vole, i vedlu, a tak někam jel, vole. Tak vypadá to dobře. Dáme to. Dáme.
Bylo 1-1 to bylo. Já vím, že Příbram dala gol. Příbram 3-2. Příbram vyhrává 3-2.
Já jsem seděl, že jsem výhodil, že jsem výhodil, ale neseděl výhodil. Tak jsem si tam seděl, chtěl jsem se do těch výhodil. Oni byli taky dělali, že to je za rychlů, to byl za dne. Já to říkal, že to je za hodně, že tam mám věci, a já jsem ho zvedal lepo i svobodu. A já jsem taky zvedal. Já bych ho zvedal 100 metrů dál tam. No, on šel, že se hodně na to vykávět. Jo. Dobrá tam nedostal toho. Já jsem tam s ním potřeboval. Já jsem tam s ním potřeboval. Já jsem tam s ním potřeboval.
jsme se dohali do Pojď,
Pískej to taky! Thank you.
Thank you.
počkej, defekt! Yeah.
Come on!
Tady.